Dobrý den, tady se s váma zdraví Petr Matouše, Barbara Karlová, Marie Kosíková. A máme tady nový baťoch. Baťoch pro rybáře. Když to tam otevřete, něco uvidíte. A to je pití zdarma. Dostanete to zdarma s taškou. Je to dobrá akce. Můžete to dostat za 155 korun českých. A ty ryby, když tam jsou, tak ty trošku blbé, protože ty ryby tam moc jako nemůžou dýchat, tak je pustíme jako ven, aby byly v normálním čistém jako krajině. Naschledanou a loučí se s vámi Petr Matoušek, Barbara Karlová, Valerie Kosíková. Naschledanou.